Jedna, tři, rejčák, rejčák, rejčák. A je to rejčák? Já, rejčák. Vyfoť ho. Tak vem další. Katu. Sem? Třeba. A pořádně zmáčkni, jo? Haketa. Hezka, taky vyfoť. Taky vyfoť. Paráda, co dál? Dál. Co je to? Sem. No, to je krásný tvar. Tam něco vánočního taky, jo? Jako hvězdičku nebo něco. Ptáčka. Co? Sem? No, kam se vejde. Ptáček sedí.